Děláte všechno správně, přesto nemáte výsledky. Možná žijete jídla, které zabíjí váš metabolismus. Vítejte, já jsem Olga a mojí misí je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítáni ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Je možné, že jíte jídla, které zabíjí váš metabolismus, tak pojďme se na to mrknout. Samozřejmě je to individuální, ale zvažte, zda toto není váš případ. Pokud chcete podobně důležité informace, které zcela zásadně ovlivňují to, jestli zhubnete, jestli uspějete, když máte nějaké fitness cíle, jak důležité je nastavení v mysli, tak dejte odebírat, je to tady ta červená ikonka dole. Tady se dozvíte nejefektivnější info, co vám může prospět a co naopak může sabotovat vaši snahu. Také nepropásněte související videa o lepku, o hydrogenovaných olejích nebo o dalších potravinách, které zvyšují chronickou zánětlivost v těle, o které mluvím velmi často a která má zásadní vliv na to, jestli jsme zdraví nebo ne. Pojďme přímo na to číslo 1, celozrnné výrobky. Ano, já vím, teď většina začne říkat, ale celozrnné výrobky jsou přece zdravé, vždycky se doporučuje vyměnit bílou mouku za celozrnné výrobky. Celozrnné výrobky mají hodně vlákniny, celozrnné výrobky zpomalují tráveň, celozrnné výrobky podporují stabilitu krevního cukru a tím pádem pomáhají v hubnutí, protože více zasytí. To je všechno pravda. A je taky možné, že patříte do té šťastné skupiny, které obiloviny vůbec nevadí a tím pádem i celozrnné výrobky jsou z těchto všech důvodů pro vás benefitem. Nicméně, pravda je, že velká část populace má, pokud ne přímo celiaky, tak definitivně nebo rozhodně senzitivitu na lepek. Proč? Protože ve skutečnosti konzumuje lepek téměř celý den, třeba až 10 porcí lepku denně. Jak je to možné, vysvětluji ve videu nahoře, mrkněte na to. Každopádně, i když nemáte vyloženě alergickou reakci nebo nemáte diagnostikováno od vašeho lékaře intoleranci nebo přímo alergii na lepek, je možné, že lepek zkrátka vašemu trávení neúplně vyhovuje. A to se násobí u celozrnných výrobků. Proč? Vychází to z takzvané teorie leptinu, kterou budu rozebírat v dalším videu, takže určitě nepropásněte a mrkněte. Ale v podstatě existuje jistá premise, která říká, že rostliny nechtějí být snědeny. Což rostliny jako živoucí organismy asi skutečně úplně by to nepreferovaly. A co se nejvíc snaží ochránit, jsou jejich potomci. Potomstvo rostlin jsou semena, to znamená, že semena obvykle mají nějakou tvrdou slupku nebo nějaký obal, který je nestravitelný a který má projít naším trávicím traktem bez porušení, aby jsme to vyloučili někde o kus dál, kde to semeno vyklíčí a vyroste v samostatnou rostlinu. Tak, pro koho je to moc jakože ptačci a včeličky, tak samozřejmě je to jenom jakási ilustrace, nicméně ano, jako ten princip přežití je v přírodě naprosto univerzální. To znamená, že abychom my jednak tu potravinu strávili, jednak z ní dostali ty nutrienty, které potřebujeme a jednak, aby nepoškodila náš trávicí systém nebo kterýkoliv jiný systém v těle, tak musíme ty leptiny, ty ochranné látky chemické těch rostlin trošičku narušit. A dává to smysl, když si to uvědomíte, naše babičky to dělali od jak živa. Nebudu se teď pouštět úplně do detailu, protože říkám, je na to samostatné video, ale luštěniny se odjakživa namáčely, semínka se rozemílaly a tady jsme právě u těch obilovin. Lidstvo od nepaměti obiloviny rozemíla tak, aby z nich dostalo ty nutriční látky, které potřebuje, protože prostě jíst celé syrové klasy není žádným způsobem možné. To znamená, že celozrnné potraviny na náš trávicí systém, který tomu není už teď navyklý, přináší jakoby extra stres. Jak se to projeve? Projeve se to tak, že pokud se nám dostane celozrnné obilné zrno do střev, tak my nemáme ty látky, kterými bychom to rozbourali a zpracovali. Co se stane, pokud máte jenom mikroskopické trhliny, které se skládají z vlastně jednobuněčné vrstvy ve střevě, která chrání to, aby se střeva se nepropouštěly žádné látky do krevního řečiště. Pokud tam máte sebemenší trhlinu, říká se tomu syndrom dráždivého tračinku,
tak samozřejmě ty látky můžou prostoupit do krevního řečiště, způsobit imunitní reakci a tím pádem nějaký problém. A jak říkám, v kombinaci s nadměrnou konzumací lepku se to velice často stává. Takže jak na to? Pokud už se rozhodnete, samozřejmě vždycky lepší než bílá mouka, určitě budou ty celozrnné výrobky. Já bych to navrhla zkusit ze stravy třeba na nějakou dobu vyřadit úplně. Pokud ne, trváte si na tom, že chcete jíst pečivo v nějaké celozrnné formě, použijte právě ty postupy těch našich babiček. Co to je? Ty zrna by měly být nějakým způsobem narušené. Nejlépe to dělá kvásek, protože ten zpracovává pomocí bakterií tu celozrnnou mouku poměrně dlouhou dobu, jsou to hodiny až dny, tím pádem tam nastává nějaká reakce, která ty leptiny rozbourává. Číslo 2 je burákové máslo. To mě osobně trošku bolí, protože jsem příznivce ketostravování a nízkosacharidového stravování, to znamená ořechy, semínka, jsou můj velký favorit. Nicméně, buráky mají několik faulů. Za prvé, nevýhodný poměr omega 3 a omega 6. Pokud mě sledujete, víte, že ve stravě máme zbytečně moc omega 6 a málo omega 3. Ten poměr je potřeba zvrátit a v tom nám burákové máslo obvykle nepomáhá. To znamená zase, záleží individuálně, jak máte stravu nastavenou. Pokud tam máte dost omega 3, tak samozřejmě burákové máslo pro vás nemusí být problém. Druhá věc je, že obsahuje takzvané alfa toxiny, což jsou potenciálně nebezpečné plísně, což zase může zvyšovat zánětlivost v krvi a tím pádem v celém organismu. Ujistěte se, pokud už burákové máslo používáte, že za prvé to dobře trávíte, nemáte na to žádnou negativní reakci ve smyslu nějaké alergie nebo nadýmání nebo nějakého pocitu těžkého trávení. A používejte samozřejmě čisté výrobky, které nemají přimíchané žádné další ingredience. Hydrogenované oleje, známý podezřelý číslo 1, mluvím o tom taky velmi často, nemají stabilní strukturu, to znamená, jakmile zahřete, nemusíte přímo smažit, stačí zahřát, ale pokud už smažíte, restujete, mají tendenci se rozpadat a vytvářet buňky, které potom způsobují oxidativní stres v organismu, to znamená, přispívají právě ke zvýšení chronické zánětlivosti v těle. Jak na to? Používejte pokud možno buď kokosový olej, anebo ghee, když smažíte, ale z masla, které je z kraviček, které se pasí na louce, ne ty, které jsou krmené obilninami. Tak máte něco z toho ve stravě? Teď jste se lekli, že možná vám bude chybět vaše oblíbená ingredience. Takže podělte se s námi, čtete ty etikety, máte burákové máslo, které je skutečně jenom burákové máslo, není k tomu nic přidáno. Opustili jste naopak některé z těchto výrobků a třeba celozrnné výrobky už nepoužíváte a nahradili jste to něčím. Budu samozřejmě mluvit v budoucnu o těch alternativách, ale dneska bych chtěla slyšet vaši zkušenost, vaši reakci na to a hlavně, jestli se vám podařilo rostlinné hydrogenované oleje úplně vyloučit ze stravy. A hlavně, co mě zajímá nejvíc, i pokud nemáte žádnou oficiální diagnózu, cítíte, že lepek není pro vás to pravé, způsobuje vám to nějaké trávicí obtíže, tak dejte mi vědět, podělte se s ostatními, dejte like, dejte odebírat, protože tak nebudu vás mít žádné informace, napište mi otázky, napište mi soukromou zprávu a vítejte na cestě.